Výstava Idea oko tvar v Galerii 1 ve Štěpánské ulici představuje studenty katedry užitého umění Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Prezentuje jejich nejvýraznější práce za několik posledních let. Já téměř jsem si jistý, že když vystavuje naše škola, zejména designéři, že to bude dobrá výstava, protože v posledních letech si myslím, že se nasadil kurz, který jde stále zatím jakoby nahoru, a tady to dělali zkušení lidé, jako hlavní kurátorka byla Eva Eisler. Je to takový vlastně průřez, je to doklad o tom, co vlastně se na té škole dělá, a vlastně ty studenti jsou tady reprezentováni od prvního až do šestého ročníku, takže a vlastně myslím, že divák nemůže odhadnout, kdo je ten začátečník a kdo už odchází jako mistr. Zhruba 40 studentů předvedli své umění, například ze skla, keramiky, porcelánu, módní a textilní tvorby. K této výstavě speciálně jsme vybrali černý karafy, protože je to jediná záležitost ohledně skla, která je jiná než transparentní. Jsou navržený pro olej, proto tmavý, aby světlo neničilo obsah. Obdivuju jejich práce, tu fantazii, kterou dokážou prostě, s kterou dokážou pracovat a dokážou vytvořit věci, které já na ty bych absolutně nedošáhla, takže určitě to je nádherné. Výstava zaměřená na širokou škálu autorské tvorby, od šperků, módy, užitých předmětů, interiérových doplňků až po spolupráci s průmyslem s důrazem na technologii a řemeslné zpracování, bude k návštěvníkům k dispozici až do 23. listopadu letošního roku.